Ahoj, jmenuji se David a předvedu vám aplikaci Dropbox. Tato aplikace slouží k synchronizaci a správě souborů mezi různými platformami, například mezi telefonem, tabletem a nebo počítačem. Zde ji vidíme vchodu na telefonu HTC Desire C, ale stejně dobře funguje i na vlajkové lodi společnosti HTC modulu HTC One. K tomuto telefonu, ale i k ostatním novým modulům, získává zákazník 25 GB úložného prostoru, které může libovolně využít na převádění fotek, videí a nebo dokumentů.